Když jsem si dělal přípravu na toto utkání, tak těch hráčů v čelence je v Tatranu víc. A taky první formace Otrokovic a třetí formace Tatranu a tohle je branka. Čas Pražský celek. Tady je Němeček. A tohle je branka. A tohle je odkrytá branka. Samozřejmě. Tohle je střela Zapletala, který snižuje na rozdíl jedné jediné branky. Tatra na míčku, tohle byla výborná akce. Němeček. A tohle je branka. Byla škoda, pokud by se letos do play-off nepodívali. A tohle je velký gól a velké představení v podání Martina Švedy. Míček. Ale má ho... A tohle byl krásný gól. V Kašově je i taková tělocvičná. A teď tohle je branka. Takže teda připomíná nějaký trénink nebo přípravné utkání. A tohle byl Bauera. No a na druhé straně furt stejná písnička. Braufferger a tohle je Langer, který přihrává. Ani tenhle gól, bohužel Kevin Mayer.